Těpéro, zdraví tě Nero, vítejte při sledování úplně nové série. Jak už jste si mohli všimnout z názvu videa, tady z tohohle nadpisu, ano, je to hra Outlast. A co to vlastně za hru, je to hororová hra, opravdu nevím o čem je, nečetl jsem to nikde, takže se vlastně nechám aj překvapit, teda jak říkám, je to hororová hra, vyšla včera, což je vlastně středa, dneska je 5.9. A teda já jsem se rozhodl, že ji natočím, protože by to mohla být dobrá série, nevím, jestli tuto hru dotočím, ale já teda pevně věřím v to, že ano, pokud se teda opravdu nezhroutím. A teda dáme new game, a teda tady něco máme, ale já točit nebudu, protože to je opravdu něco to, ale pojďám se, co to je. Ok, dobře, takže teda, a hra se nám načítá, koukám. Dobře. Pokud tuto hru dotočím, tak to bude opravdu jenom dobře, ale pevně věřím v to, teda ok. Takže super, mikra všechno zapnuté a teda jedeme v nějakém autičku. Jak koukám, je to nějaká šitka, ok. Tam máme nějakou vizačku, což je prs. Tak super, tak myslím si, kam jedeme. Asi jedeme nějakou tu kalbu, někam kali do nějakého starého domu, asi bradavice, jak můžeme vidět z dálky. A je tam nějaká sexistická věž, ale to je jedno. Tak. A už mi teďka běhá husina po zádech, ale to je jedno. Oh, nehýbal se ten kámen? Já doufám, že ne. Ale ještě jedna věc je tohle. Dáme si to takhle. Počkej, jak mám tahle sluchátka. Já to nechci moc nahle, ale to je jedno. Doufám, že mi úplně slyšet dobře. Máme tady mount mezive. Takže OK. Oh. Já už se teďka začínám bát. Chtěl jsem to natáčet s webkou, ale nakonec to nenatáčím s webkou, protože kamera je vybitá, musím si pořídit normální webku, protože jsem pořád nechce kamera tady strkat, že jo? Ale to je jedno, takže... OK, on zhasl. Kámo, jestli nebudeš mít zbraně, tak jsi pěkný sráč. OK, takže tady máme teda september, takže nějaký september 17.2013. Tady nějaké e-mail, úplně je to, potom tady je další Gmail, potom tady je něco, you don't know, OK. Takže nějaké spisy, potom tady máme baterie a kameru, takže asi budeme vlogovat, takže budeme točit, natáčet nějaký ten vlogicek, že jo? A mě je totálně zima. Oh. Pres. Super. Oh, noční vidění, to se mi líbí. Ty vogo, ježišmarja. Dobré, já už se teďka úplně začínám bát prostě, protože jako... Předem si upozornit, že možná budou padat v tomto videu sprostá slova, protože já opravdu na takové hororo... hry nejsem a... Já opravdu jsem dost velký strašpitel, nikdy jsem nehrál Amnézii a tohle si myslím stokrát horší, takže budou padat zprostá slova, jenom abyste se nedívili, přitom jak já se budu bát, OK. Takže teda tady nic nemáme, jdeme dále. OK, takže to tady máme. Že my si musíme otevřít, takže máme tady bradavice, jak koukám, já se už teďka bojím a akorát, ježiš, tu jsou auta. Oh, takže takhle se dává kamera. A teda my musíme jít asi do toho baráku a... Teda my otevřeme. Aha, takže máme teda zamčeno, jak koukám. Zazvoníme? OK, nemůžeme zazvonit. Takže nefunguje jim zvonek. Já slyším nějaké zvuky. Ježiš, já se teďka jsem úplně vystrašený. Aha. Že my to podlezeme, OK. Hádám, že tu na to nepůjde, že budeme muset jít tam tím oknem, dějte, co říkám. Akorát typl jsem to, protože třeba by tam mohla na nás čekat nějaká pěkná pistolka, určitě to je. OK, takže to se dá něco scroll. Jo, to nechci, OK, jo, to je ta kamera. Čekal jsem, že by tam na nás čekala nějaká ta gana. Prostě víte, jak nějaká pistolka a že bychom tam někoho odpráskli. Hop, skočíme. Ty vole, já už jsem vystrašený, ale úplně totálně. Ty vole, ještě jsem si zapomněl vzít plínky, protože... Oh, teď se mi to začalo kousat docela. Ok, super. Ty, ne! To jsem zrovna nechtěl tady tohleto. A zrovna začal vibrovat mobil. Oh, tady jsou dveře. Ty, já jsem vystrašený, ale totálně. To je nějaký kněz.
Jenom já dneska neusnu, jakože jo, kvůli tady tohle. Já to moc nechci dělat dlouho, protože... Ne! Televize. Otevřeme. OK. Omlouvám se, ale už teď jsem opravdu vystrašený a... Tady půjdeme takhle pěkně. Já se bojím. Dáme nějaký Facebook nebo něco, že jo, jako něco ten... Já něco slyšel. Já jsem asi posranej. Já jsem asi kákl do kalhot. Jsou spisy. Koukneme na spisy. OK, nějaký psychiatrický systém. Pacient VPH Billy, consultant date, OK. Je mu 19, je to chlap. Do pytle. Omlouvám se, ale... Co se zavřelo? OK, jdeme tady, protože... Tady to ti vypadá jedině to. Oh, baterka. Vystrčíme to tam. Jdeme. Hej, tam nejde jít, to je trapné. Další trapárna. Jak trapné. Oh, co to je, ukáž. To nechci, a nechci, tu viditelnost noční. OK, ukáž. Oh, fuj, co to, kdo to mohl žrát tohle. Oh, aha, tady. Tak pojď, jdeme chlapáku. Tam je pavučina, tak my půjdeme turma. Ne! Tam někdo je. OK, už tady není naštěstí, ještě jsme tam nešli. Tak, a teda my půjdeme tudma. Skočíme tady. Aha, to je zamčené. OK, takže půjdeme tudma. Ah! Do prdele. Já se asi posral. Bezhlavec jeden. Jsme tu bezhlava těla. Někdo vysí. Ty vole. Je, to se hýbe. Můžu ti pomoct? Hej kámo, sorry, ale seru na tebe, jo, je ti to jasný. Sorry kámo, já nemůžu pomoct, pomáhat druhým. Tam někdo je? Já za ním nechci jít. Prosím, ať tam nemusím. Ne, tam nemůžu. Ne, prosím, já tam nechci jít. Já si kouknu tady, prosím, ať se tady dá někam dostat. Ne! Tyvo, jestli tady tohle video uvidíte, tak jsem ten infarkt nedostal, ale pokud teda ho neuvidíte, tak jsem asi dostal infarkt, protože já jsem vystrašený. Tady jsou nějací lidi. Ježíš, ten je vysmatý, chlapec jeden. Já se bojím. Prosím, prosím, a tam není, a tam není. Uf. Tuhle? Se bojím otočit. Ty to ještě je zámko za sebou. Dá se tu majít? Dá. Ty tady... Aha, tady někdo... A, další baterka, koukám. Vemi. Tak a kam teď ale? Já opravdu nevím, kam teď. Já zkusím ještě jednou. Já teď fakt... Jo, aha, tady se dá protáhnout. Aaaa, kurva! Hajzlu! Já se asi posral. Ty vole. Ježíš kněz! Teda doufám, že to je kněz. Ty vole. Já jsem vystrašený jak prase. On, ej, ej, to jsou moje nahrávky porna, takže to mi nechlape, jo. Ty vole. Já jsem úplně vystrašený. Tam někdo leží, tam nějaká mrtvola. Já si myslím, že tady by to mohlo i už pro tuto epizodu stačit. Sice nebyla nějak moc dlouhá, nebo spíše já bych se koukal asi, jak dlouho nahrávám a ozvu se vám.
OK, nahrávám sotva 10 minut, tak jsem si řekl, že to ještě nebudu končovat, ale teď jsou bez hlava těla normálně. Jsou bez hlavačci, si vezmu, můžu? Baterku si vezmu. OK. Já se jenom fakt začínám kurevsky bát. Tam se nedá jít. Tam nechci jít. Ne, ne, že nemusím jít tu dma. OK, tak tam už nejdu vůbec. Ne, já nemám brát vozíky. Tam někdo je? Co se hýbe? Já ti pomůžu, chlape. Ti pomůžu. OK, nemůžu ti pomoct. Sorry, bracho, ale musím jít. Já už normálně vidím, že tu dma nebudu... Tam někdo zase je. Whiteness. Chlape, můžu ti pomoct, ale tam, já se bojím za ním jít dále. Aha, tam potřebuju kartu security, od security. Tam se nedostanu, no, okej. Okay. Já to chápu. Že tam nebudu muset jít. OK, zamkl za sebou. Slušňáček jeden. Co jsem povídal sám za sebou? Kam teďka? Že nebudu muset jít dolů. Tyva, budu muset jít dolů, abych to tady možná asi fakt už pro tento díl ukončil, protože já jsem asi fakt zesranej. Tam nechci jít. Kam mám jít? Někdo dýchá. Aha, tady možná bude od security... Čeho, chlape? Tady bude možná securityácká karta, to nechci. Tady možná bude security něco. OK, není tady security něco, možná tady. OK, zamčeno. OK, tady turma. Aha. Turma. Q. Aha. Já se bojím, on se hýbe. Můžu ti pomoct? Jsou lidi. Hej, hoš, hej, ty máš nějakou divnou díru v hlavě. Ne, já bych to tady už ukončil, já vím, že potom musím jít tudma. Ne, já bych se teda pro tento díl asi s váma už rozloučil. Pokud se vám tato první epizoda líbila, tak mi určitě nezapomeňte zanechat like, protože ten like mi opravdu podpoří a teda budu mi větší chuť do natáčení další tohohle dílu, protože je to opravdu hra nad mojí úroveň a já se opravdu takových her opravdu bojím a dělám to jenom pro vás. Pokud teda u mě ještě nemáte odběr, přihlaste se k odběru a můžete klidně napsat komentáře, jestli chcete, abych v tomto pokračoval. Já se všechny komentáře přečtu a tak dále. A teda já se těším u vašeho videa. Čaute!